Olegové podnikatelé, taky prodáváte zmrzlinu? Já ano a docela úspěšně. A víte proč? Nebál jsem se totiž spojit s Makro v programu Moje zmrzlina. Dostal jsem hned 4% slevu na zmrzliny, dokonce i když už jsou v Makro v akci. A pokud máte zlatou kartu bonus, dostanete další 3 nebo 5% slevu. Mrazáky jsou za výhodnou cenu a s prodlouženou záruční dobou. Navíc obdržíte plastový ceník s vyměnitelnými kartami se zmrzlinami nebo samolepící folie na mrazící box. No a obchodní zástupce vám dá užitečné rady. Třeba jak nastavit ceny, jaké zmrzliny jsou nejoblíbenější nebo o správném způsobu skladování. Abyste se lépe vyznali v nabídce zmrzlin, Makro vám poskytuje katalog, informace v letácích a na webu makro.cz. Bez nějakých závazků k dodavatelům si výběr svých zmrzlin určujete sami a můžete ho během sezóny i měnit. Tenhle program je prostě přehledný a jednoduchý. Do programu Moje zmrzlina se zaregistrujte na pultu služeb partnerům ve velkoobchodních střediscích Makro nebo u vašeho obchodního zástupce. Tak doufám, že budu mít v létě zase plno. A co vy? Jdete do toho jako já? Moje zmrzlina.